Čau lidi, tady Ulby. A Miloš, který je po operaci, zotavuje se hezky. A vítám vás teda u... Fuj, pošiš chlupy. U nejnovější reakce na trailer Venom, Let There Be Carnage. Proč ta reakce nevyšla dřív? Jednoduše, byl jsem na noční, byl jsem úplně vyřízený, že prostě jsem si neuměl představit, že bych si vůbec vlezl před kameru a vůbec něco tady točil. Hlavně moje reakce by byla takhle. Wow, super. Jo, úžasný trailer, jako fakt, neskutečně se těším. Takže takhle by to bylo bohovně. Druhá věc teda, i když vím, že teď poslední dobou nebylo moc videí, bylo to kvůli tomu, že jsem teď měl v práci trošku naplno, v osobním životě taky, tak vám chci říct, že rozhodně nejsem mrtvej a plánuju ještě další videa postupně. Takže i když je to teď možná už trošku zbytečný, tak pořád plánuju ještě vydat retro klasiky na Mortal Kombat starý, plus ještě recenzi na ten nejnovější Mortal Kombat, která už teoreticky vlastně nemůže být spoilerová, protože jako proč ne, že jo, už je to stejně jedno, kdo chtěl, tak ho dávno viděl. Plus ještě jedna věc, co musím říct teda, i když na to dělat recenzi asi pravděpodobně nebudu. Rozhodně doporučím na Netflixu se podívat na film Mitchells vs. The Machines, česky je to tam snad Rodina na baterky. Jako po hodně dlouhé době strašně moc příjemný, zábavný animák. Ne vyloženě něco, čemu by dal vyloženě jako 10 z 10, ale takových 8,5 až 9 v klidu, jo. Takže jestli koncem roku budu dělat nějaký top ten žebříček nejlepší filmu 2021, tak si myslím, že by se tam někde umístit mohlo. Ale nebudeme to zdržovat. Ty si nebudeš volizovat koule, aby to tak nemlaskalo. A my se teda můžeme pustit už na tu recenzi. Hovno, reakci. Takže, jdeme na to. 3, 2, 1, cheese! Tady si přiznám, že těch prvních 10 vteřin jsem se třeba z toho viděl, no a pak jsem to vypnul, takže jdeme na to. Ty vole, symbiont vaří. Ty krávo. Mně myslím, že se Eddie Brock ještě nezabil. Vypadá jako fakt těsně před sebe vraždou. Aha, oni lidi vlastně neslyší. To vypadá to docela jako komediálně. A asi je potvrzený, že to nebude Erko, no, což je za mě škoda. A uslyšíme Woody Harrelsona. Jako vizuálně... Vizuálně to vypadá dobře. Já myslím, že jednička měla strašně problém s tím fázováním, no. Jo, rozhodně teda musím pochválit nový účes, protože tak, jak vypadal Woody Harrelson na konci té jedničky, jak levák Bob, tak to bylo chým strašně moc komediální. Je to právě trošku reálněji. A tady máme masakra. Tak ještě ne, no. Tak se ukáž. No, představoval jsem se takový trošku víc červenější, tady ten je takovej trochu blátovitej. Jak? Nevypadá to špatně, jenom doufám, že taky uvidíme nějakou akci třeba přes den, nejenom takhle furt, když je úplně tma, jo, protože to potom trošku kazí ten dojem, jakože se snaží zakrýt třeba nějaký blbý CGI, ale jelikož ten film už několikrát odložil, nebo možná už měl dávno vít, tak si myslím, že aspoň mohli využít ten čas, aby trošku zapracoval na těch efektech. Ale za mě spokojenost.
Což vlastně i to, že vlastně ten trailer vydali, znamená, že už neplánují, že by to znova zase odložili, jako třeba jiný filmy. Takže upřímně musím se přiznat, že už jsem skoro úplně zapomněl, že tady ten film vůbec má ještě vyjít, jo. A zajímavý tady je, only in movie theaters, což znamená, že to nebude nikde na HBO Max nebo nikde jinde, což mi nevadí, ale doufám, že jako u nás už aspoň tou dobou nějaký ty blbíky neotevřený budou, protože jinak budou hodně, hodně. Tak. A přemýšlím, že to by asi tak bylo všechno k mojí reakci. Nevypadá to vůbec špatně. Je to jeden z mých neočekávanějších filmů v tomto roce, asi hned vedle seriálu Zaklínač druhé série. Takže jasně, pro to do mě. Vy mi teda do komentářů napište, jak vy se teda nejvíc těšíte na Venoma 2, Let There Be Carnage, a možná, co byste třeba tak čekali, že vydám třeba v nejbližší době za nějaký filmy, nebo spíš, jaký videa byste ode mě třeba chtěli někde vidět. Plus ještě někdy se musím už dokoupat k tomu, že bychom po dlouhé době mohli udělat nějaký Q&A video, anebo vyloženě jenom nějaký stream, který by to teda teoreticky mohl vyjít třeba pátek, čtvrtek, rozhodně to nebude středa, jo, to jsem si na 100% jistý, ale čtvrtek nebo pátek, zkuste mi třeba napsat do komentářů, jaký čas by vám když tak vyhovoval, s tím, že asi počítáte, že prosím mi to občas třeba vypadne kvůli nějakému špatnému spojení tady. Tak, když to teda ode mě bude fakt všechno, tak se mějte a čus. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.